Jo? Dudulí dělá to, zas to děláme, jo! Teďka to dělá, kdo si to dá dneska s námi? Babče? Krok sem, krok tam, krok zpět, otočka. Krok sem, krok tam, krok zpět, otočka. Ach jo, takže... krok... Děti? V týmu to jde nejlíp. Tohle musí přestat. Snažil jsem se, ale oni prostě nedají pokoj.